Matěj, tak jaká to byla pro vás taková velká premiéra na evropské scéně? Velký rozdíl oproti B týmu? Tak rozhodně je to rozdíl oproti tomu B týmu, je to fyzicky náročnější, ale to nic nemění na tom, že jsme tady dneska chtěli vyhrát, to se nám nepodalo. Škoda no, chtěl jsem mít premiéru, každý chce mít premiéru vítěznou, bohužel se to dneska nepodařilo, příště to musí být lepší určitě. Jste hodně zklamaný? Tak zklamaný jsme, protože dneska, kdyby jsme vyhráli, kdyby jsme to udolali, tak už jsme asi postoupili. Je to škoda no, chtěli jsme vyhrát, bohužel. Jak se vám osobně hrálo třeba na trávníku, protože to vypadalo, že míč se zastavuje, neklouže tak rychle? Tak já si myslím, že trávník, podmínky tady byly dobrý, my se nemůžeme nic vymlouvat určitě. Trávník neskákal to, bylo to úplně v pohodě. Mně osobně se hrálo na tom dobře, myslím si, že i všem ostatním. Bohužel se nám nedařilo dneska hrát takovou tu svoji hru. Neběhali jsme, nebo neběhalo nám to tolik, nevytvářeli jsme si tak tolik šancí jako doma. Nevím, no. Škoda. Díky. Děkuju.